Hurrah! Ready, set. Vyšla, ale jinak opravdu tyhle ty malý typy running backy jsou prostě dobrý, jako no. Jsme měli Millerta jednoho, který nám prostě vyhrál celou sezónu, protože to házení dospělých flagů se většinou jenom hází, ale když máte týhle juniorský někoho fakt jako hodně rychlýho, hodně mrštýho, tak je to obrovská výhoda, no. Jo, reverzi tyhle ty různý fitmani předávky jsou docela časté. Jo, jen tohle to vydá na ten, kde tam má tu selfie, když nechce repitárka, ale mu to rozhodně nějak jako ne to. Já tady vlastně právě ty točky jsou opravdu účinný, já si, že tyhle ty kluci z těch pardovic, tak to nevím, kde je vzali. Ale ty bych klidně bral i regulárky, protože to jsou takový pořízci, že na flagu úplně takový postavy nemají, ale by mohli hrát klidně takto. Ale jeden má takovýhle ten velký kluky, no. Na to srovnávání flagů, na to je miliarda různých drillů. Protože to je opravdu těžký se naučit ty flagy právě dobře strhávat a vůbec se strhávat. To je jedna z nejdůležitějších věcí pro ty obránce, protože to strhávání je fakt těžký. Jak je tam coaching, takový to určitě na obou stranách naraz strhávat? Jo, na obou najednou, možná oba dva flagy, prostě aby si měla nějakou šanci jeden z nich třeba strhnout. A hlavně tím, že si ty kluci snaží těma boukama hejbat, tady tam máš ty obě ruce, taky většinou to nějakým způsobem. Máš nějaké drilly na to? Můžu vám ukázat. Myslím, že natočený žádný nemáme tady. No já mám je natočený, ale nejde z nějakého záhadného způsobu pustit. Jsem točil nějakou jinou kameru. Hodně taky playbooků a všeho se dá taky stáhnout prostě na internetu. Ale vím, že hodně týmů u nás si ty akty vymyšlí sami. Protože těch variant tam fakt jako hrozně moc a pokud máš nějaký základní přehled o tom, i z tacklu třeba, že jo, a nevím, když hraje někdo zónu, co máš pri tom hrát, když hraje někdo men, co máš pri tom hrát, tak si nějakým způsobem ten playbook dokáže postavit sám. Když jsme třeba před 2 rokama, tak jsme postavili formaci vlastně tady zase si ještě tight end a chodí pořád takhle drag do té strany, že tam fejkuje running back předávku a nikdo to za ty 2 roky nebyl schopný zastavit. Nepochopil jsem proč, ale vlastně, jakoby asi jak jde ten hráč přes, tak ho těžko někdo stíhá vlastně, no. Když se něco započítá, nějakou ne, jestli to je asi na zadníky. Počítá se jmenuje, to počítá v hlavě, no. Ale viděl jsem i v nějakých videích, ale to bylo z Ameriky, že mají normálně taky nemají ale hodiny na to, ale mají hodiny, když už uběhne jakoby čas, kdy musí rozehrát, tak tam najednou vidí těch 7 vteřin. Že ten quarterback vidí prostě kolik mu opravdu zbývá. Ale to si myslím, že asi u nás tak nebude. I ty hodiny dravky nemáme, na závěr se všichni počujeme. Ale tohle myslím si, že asi na flagový turné ještě asi.
Tak bude to mít hlavně flek dětí, pánete. Takže dospělí to tím jako náhodou. Jakoby přitom flek od těch dětí jsou ty běhové hry ještě nějakým způsobem používatelný a jsou to, ale přitom při těch dospělých se moc opravdu neběhá. No. Spíš se to potom hraje opravdu většina těch formací v těch dospělých jsou, že opravdu těch dětí, že stojí prostě na léně a jeden z třeba možná může naznačovat nějakou přidávku něco takového, ale jako, že by někdo měl přímo vzadu running backa, to se moc nehraje. Ale ten quarterback má obrovskou výhodu. Zase úplně ne. Zase co nejdál řád, nemá velmi rád, že jo. Jo, to je docela výhoda, asi toho moc nevím. Když pokazný snap, to je jako dokonce. Jo. A i když dopadne vlastně do endzone, nebo by proletěl skrz endzone, tak to není safety, ale... Ale že vždycky se rozhrává safety, jako pro mě toho interceptionu, co vlastně vůbec rozhrává, tam kapevě. Diváků vám chodí kolko? Rodiče a pak když je to turnaj, jak vlastně ty druhý týmy vlastně, jo. Ale jinak moc diváků ne. Teď třeba bylo vlastně tým Praze a tam přišli hodně, protože Vánoví jsou takový hodně ty jako podporují celá rodina ten tým a že tam chodí i hodně hráčů a trenéři se chodí dívat i tak na ty mladí, to je nějaký dobrý, jako, ale u nás vlastně minulý rok jsme měli finále, jsme u nás pořádali a tam teda jsme to nechně donutili přijít i hráči za zvědolky, že se přišli na tom fandit tím mladým, ale jinak jako těch diváků moc nechodí, no. Ale ty rodiče občas nejmají nadšení, jako slaví tržníci. Adresy jsou na to nějaké firmy, alebo to vyrábají na ale my jsme nechceli, jak jsou přímo firmy, které to šel na flek, ale přijde mi to hrozně drahý. Stačí úplně normální, klasický, třeba cukrový drezy. Že to vlastně není nemusí. Ne. Může být. Musí, nebo podle pravidel je, že musí mít číslo vzadu. Jo, jestli má číslo lepší, nebo tak, jako dobrý ten asi, ale jako není to pravidlo. Jo, takže... Ale našli jsme letos docela dobrý drezy, to bylo za firmu, ale ty stály snad 400, 200 drezů. Jedna sada 400, takže to bylo fakt jako super. A byly k tomu vlastně, byly to vlastně jenom jedny dresy, dvoje trička, jedny dresy a byly k tomu i ponožky pod kolení. Takže fakt jako super cena a zatím držej, no, takže. A ty jsou povinné pozor? Ne. U nás akorát povinný jsou vždycky stejná doba ponožek, musí být. To je asi. Možná jsem byl jediný v Evropě, ne? To je takový jako zvláštní pravidlo, který jako... A rukávy samozřejmě musí být to, buď týmová platná nebo černá. Já to taky potom další věc, když potom se hodně běhá, když je running back, tak tím, že on nemůže jít moc do toho kontaktu, tak je hrozně to nutí vybíhat ze hřiště. Takže potom 2 minuty do konce a ty potřebuješ, aby viděl čas, tak je hrozně těžký to running back udržet ve hřišti. Takže on prostě vždycky chce vyběhnout. Že i když máš balón a vidíš, že prostě chceš, aby plnil čas, tak se mi nedaří prostě ty running backy jednoduše, aby se stali ve hřišti. Prostě, i když běžíš běh středem, tak on se utrhne a běží prostě. Přitom to je flek, že by se no. povedal, že má ale se přesně, no, takže. To ono to říče je úzký, no, ale... Jo, tady má krásně tu na dlouho. Ukazuje tomu rozličení, kde to...
To vlastně prostě určitě to co nejjednodušeji, aby ten přechod mezi tím teklem a flagem byl prostě co nejjednodušší, aby se vlastně už ty základy nějaký takovýhle měly. Jak prostě hrát covery, jak hrát prostě jmén. Akorát ty covery jsou tam takový trošku, že tam to ten člověk moc nevymyslí, jako při těch coverech. Cover 2, jo, když budeš hrát tady, že jo, jednoho ten druhýho, pak už tam bývají jenom dva lidi vlastně na zadní zónu a ten prostředí má vlastně celou tu prostředí, že jo, a do toho ještě musí vlastně vidět ten round, takže to je takový jako docela těžký, kdy jakou tu hru zvolit. Hodně týmů hraje jmén, ale já si myslím, že my jsme na to nikdy neměli dost rychlí lidi, aby jsme prostě, když jsme hráli na té Evropě, aby jsme dokázali někoho postavit ten jmén proti jejich rychlém desíru. Takže jako když na to máš ty lidi a umějí to zahrát, jsou dostatečně rychlí, tak je to super, ale to si myslím, že ty lidi nahrávají se věc, aby někdo zahrál dobře jmén. Ale samozřejmě, když se naučí, že od co nejmladšího věku, tak jako dobrý. Ty zase balon, ten za mě prošel přes ten špatný snem, to se bude rozehrál asi 5 let. Akorát má nevýhodu v tom, že si nevychováte moc těch offensive. Protože jakoby v tom flagu jsou opravdu potřeba ty rychlí kluci. No. Jako samozřejmě hodně tým dělá, že prostě, když má nějakého velkýho, silnějšího, tak ho dá na toho centra. Ale jakoby, podle mě to nevýhoda, no, protože ten centr může chytat ty balony a je to obrovská zbraň při tom flagu. Ale zase potřebuje to kluka do toho technu, že ho naučit, že si naučil snapovat. A tohle je jako super trénink, jako no, máte x snapů, že jo, za každý zápas, že jo. Můžeš mít 2 centry, že jo. Střídáš je. No jasně, no, střídat, no. A potom ještě proč se stát předtím, jestli hrajou všechno ze shotgunu nebo to. Ono se to hraje hodně ze shotgunu kvůli tomu blicaři právě. Jo, že mají další zase, jakoby seš dál, tam nejsou žádný bloky, tak mají zase trošku výhodu, jakoby, no. I když u některých lidí to bývá taky jako trošku spíš na škodu, protože ten balon dokážu zpracovat, tak aby ho mohli hodit, tak je to trošku to trvá, no. Ale když se to pak naučí, tak ten shotgun je asi nejúčinnější, no. Komunikace mezi těma hráčema a nějakým způsobem kolování těch akcí, tak vím, že hodně týmů nepoužívá názvy akcí, ale obrázky. Že prostě máš přímo, je to 5 na 5, takže si na tu kartičku nebo na ten list, jak se vejdou na teleslání. Protože v tomhle věku si myslím, že aby se naučili, já nevím, třeba 40 akcí a pamatovali si, kam mají běžet, že jo, tak jsou rádi, že jim řekne, hele, tohle se na to podívá a vidí, co běží, že jo, tak je to mnohem jednodušší. Jako je pravda, že potom už člověk máš 3 stránky, kde si se tam všechny, jak se třeba nevejdou nebo tak, no, ale zrovna letos jsme vymysleli, že se 3 stránky, že se dají ještě přilepit další listy. A teraz keď hodil, že vlastne házal ešte pred line scrimmage a keď odhodil, tak to bolo keby, neviem, či šlapol priamo na line scrimmage a tam už to je fuk, že... Jo, když po rozhodnutí překročí, tak je to jedno. Vlastně tak jakoby neexistuje žádný jakoby delay, nebo to, že když ten balon nehodí z hřiště pryč, on vlastně může kdykoliv hodit pryč z hřiště. Jo, že nějaký ten šlokrát, není. Jo, tohle bylo zase podle mě trošku na hranici faulu na toho quarterbacka. Ten quarterback měl být prostě chráněný, má to zase starosti ten referee na to dokončení toho oblicu se podívat, jestli prostě ho nezasáhl. A jestli ty quarterbacki se nejvíc v tom flagu chrání, protože volby správně měli po těch flagách, vůbec neměl jakoby takhle vyskakovat, jo. Chápu, že chce zabránit ten balón, ale prostě hlavně by se měl učit chodit po těch flagách. Čiže tam keby hoci ako sa ho kontakt
Jo, to je Phoenix Blaster, je to automaticky dá rezidiáru. Vlastně ten kontakt nemusí být ani jako... Jo, stačí jakýkoliv kontakt. A navíc tohle je jeden z těch favorů, za který může být potom vyloučený. Aha. Takže nějaký 2? Jo, 2 ale je vyloučený, pokud je to nebasketball, pokud to formuje turnajovou formou, tak je vyloučený na 2 zápasy během toho turnaje. Většinou to hrají, že že o tom je opravdu. Jo, některé týmy jo, protože těch dětí, třeba některé menší týmy nemají tolik. Nebo třeba potom, když hráš nějaký samozřejmě důležitější zápas nebo tak tam dáš to nejlepší, co máš, jo. Ale většinou úplně ne, že ale mají lidí, Plzeň má lidí, my už taky konečně, ale třeba zrovna tady ty Bucks a Larry, tak ty kteří na to mají třeba 6 lidé, mají jednoho člověka na střídání. My jsme to hráli v pěti. No, tak jsme to začátku hráli v pěti, no. Ale je to... No, totiž je to pak strašně těžký to odtrénovat v jednom člověku, 10 lidí. Když máš obranu proti útoku, tak prostě každý potřebuje dělat něco jiného a není to vůbec randa. A zase se to natrénuješ, máš 5 lidí, že? Tak se prostě za celou dobu na tréninku nezahrajou při sobě, že jo? Takže to je takový dobrý, no. Ještě mám chtěl něco říct, a vlastně takovýhle něco, když to můžeme třeba do těch zóny, když se přesně předtím, tak když se rovněž udání, když se jeden ten hráč třeba jenom otočí a dostává balón, tak je to. V tom teklu samozřejmě, když ho narazíš, tak můžeš ten balón vyrazit nebo cokoliv, že jo, zabránit tomu a tady prostě už těžko to, no, takže když máš nějakého fakt jako velkýho člověka, který dostává do té zóně. A může ten center snapovat tak, že je otočený jako kdyby čelou tomu quarterbackovi? Jo. Může být bokem, může být na druhou stranu. Často to hrají hodně ty malí prvci, úplně ty malí, protože to nedokážu hodně, no, nebo to hádají dvěma rukama nebo to, ale... Co nejdál to dá. Kolik máte vlastně týmů? Já jsem si řekl, letos si hrál 13 asi. Jo. 13. A už máme další, že Ostrava má nově Liberec, asi další 3, už mají zase ještě tým, ale ještě letos nehráli. Je to málo velký progres. Velký, no, minulé vlastně těch týmů bylo, už těho dvojroková těch týmů bylo 6, takže jich je 13, takže to je fakt ten nárůst velký a příští roky se budou další ty 3. Teď teda některé týmy, třeba Váry zrovna, tak ty říkali, že už jako na tom nemají prostě lidi, nemají na kapacitu, aby to tak dělali. Což je zase obrovská škoda, prostě, jo, ale oni jakoby, ty kluky jakoby nechají přijít do toho teklu, že jo, a budou se věnovat jim tam, ale už neotvírají nový flag, jo. A všem přijde jakoby škoda, že prostě to, když to mají nějakým způsobem nastartovaný, tak to zahodit, ale když na to nemáš lidi, tak je to prostě... Proč se nenechá trénovat ty vlastně, že jo? No, jedině nechat to trénovat ty kluky, co už třeba jsou starší, co to, no, ale... Aspoň nějak je plácat, jo? No jasně, ale zase nemůžu mít tu odpovědnost za to, že když tam někomu něco stane, že když nechat 15letý kluky samotný s 10letýma, že jo, ale si trénovali sami, no, to je
ale to je prostě obrovský problém, no, s malýma, prostě, co by to chtěli dělat, nebo nevím, jak by si tam třeba zeptat se nějakýma, nebo tak něco, dostáváte něco od státu? Tak to už jsme dostali, ale niečo budete ešte. A pritom v tomto Freiburg, akože to je to Franky veľká veľký potenciál, lebo sú to všetko to je mládež. A čo je mládež som počítal na Franka, to není senior. A vlastne nás to je tak, že Flag je súčasťou amerického futbalu. Ja som bola, že majú americký futbal, čiže z toho môžeme čerpať, akože si zvýšiť nejaké... Jo, nejaká časť hľadáčlená. Ale neviem, či čaká to máte nejaké dobré, alebo ten Flag je vediený. Ne, my to máme taky na asociaci, všechno dohromady, no. Ale naštěstí, jak by na tu mládež jsme poslední roky dostali docela dobrý peníze, no. Ale zatím vlastně asociace z toho vytvořila nějaké dotační programy, no a z toho vlastně se čerpá to na dopravu na zápasy a jsme to vlastně dostali vlastně loni poprvé na trenéry právě, příspěvek, že mají vlastně na 3 měsíce, to bylo 5 000 měsíčně na ty trenéry, to bylo taky jako super, prostě, že nějakým způsobem ty lidi můžeš namotivovat, aby to šli dělat, no. Ale zase jakoby dostanou to za 3 měsíce, ale prostě trénují třeba 6, že jo. Takže, nebo vzít ten balík hod a rozdělit jim to třeba do těch 6 měsíců, nebo těžko říct, jak tohle to dělat, no. Protože já si myslím, že největší problém asi nejsou úplně asi ty peníze pro ty trenéry, ale spíš to, že opravdu nejsou někdy, kdo by měl ten asi čát nebylo nejde prostě dělat, no nevím, těžko říct, jako přijít, prostě zase vyhodám a říct, ale já mám nevím, měsíčně, když budeš trénovat Flag, nevím, jestli to je úplně ta motivace, která by jim nějak extra pomohla v tom rozhodování. Já si myslím, že ty lidi na tom ten čas má a chtějí to dělat, tak to budou dělat zadarmo, no, ale nevím, no. Těžko říct. Tak to bolo super, keby tí telocvikali to vlastne nejako... To si myslím, že byla super cesta, no. Neviem, či sa nejaké školenie pre telocvikarov a takéto veci podpora pre nich, nejaká motivácia. My jsme, potom už 2 roky zpátky jsem mluvil právě s Michalem, že by chtěli prostě dělat jednoho člověka, který by třeba měl na sebe, že by uměl dělat ty školy. Že by ho zaplatili, že by to prostě nějaký dotační program, že ho zaplatili, ale pak zase koho se děneš, oni tě jako nedají 50-30 tisíc, jo, že dají nějakých 15 tisíc, ale jako by do místa svý práce bude za 15 tisíc objíždět školy a nechají do práce, jako, to jako zase tolik peněz tam není, že jo. A za takovýhle peníze to nikdo jako do místa svý práce dělat nebude, že jo. No utichlo teda. No, teď by se zase mělo otvírat snad nějak, no, ale jako bylo by to fajn pro nějaký studenta, někoho mladého prostě. Nemá nějakou ještě kariéru rozpočet. Přesně tak, no, tak těžko říct, no, ale jako bylo by to super, jako kdyby někdo po těch školách jezdil, ale k tomu potřebuješ asi nějaký fakt jako zase peníze na to, aby si jim, protože oni nepůjde ta škola, koupí si se do Flagů a balóny, jako to si myslím, že nebo možná těch škol takových nějaký třeba budou, ale asi jich moc nebude, no. My jsme třeba, bylo 2 roky zpátky, to děláme nebo 3, tak máme takový program, kdy vlastně chodíme po školách, přijdeme, vlastně jsme docela, jakoby, máme dobrý vztahy s těma ředitelama, takže vždycky chodíme po školách a děláme v hodinách tělocviku ukázku amerického fotbalu. Každý rok. A z toho nám přichází hrozně moc lidí na nábory, protože vlastně tam přijdeme, když jsme tady vlastně měli šamíky, že tak tam přišli amíci, přišli černoši, prostě vyfotili se s nima, že jo, zházeli si, oni na ně mluvili anglicky, takže to byly nadšené děti, že jo. No a pak z toho přišli samozřejmě na nábor, nebo lidí. No, ale jako, aby jsme přímo jakoby dokázali s nějakým tělocvikárem navázat takový nějaký vztah s těma ředitelama, jo, těm to nevadí, prostě ty prostě vyšlali nějakou hodinu, nejde pro ně problém, ale pro ty tělocvikáře to je práce navíc. Jo, kdyby třeba měli přesně tak zadarmo učit něco dětí, když oni potom sami nic neví. Oni by se to museli sami naučit a oni se nebudou nic učit dobrovolně, sami zadarmo. To je jako... Jedině, že by to museli dostat zase příkazem, že ředitele zase ty se bojí, ty mají učitelů málo u nás, tak jsou rádi, že vůbec někoho mladého učí. Takže tohle je to, no. To máme jakoby přijdeme docela hodně sportovních škol, kdysi dávno to bývaly sportovní školy, byla volejbalová, fotbalová, hokejová, atletická a tak.
A ani už to není moc jakoby rozjetý, že by ty děti opravdu to museli dělat nebo dělali. Že ty kroužky už tam prostě jakoby nejsou. Tak já nevím, jestli děti dneska dělají, jestli se ti fakt jenom počítače nebo... No. Ale já si myslím, že by, jakoby, když ty děti přijdou, tak určitě jakoby tu chuť má jako něco dělat. To jako není úplně jakoby v nich. Spíš jakoby v těch možnostech, že jich dostávají čím nějaký míň asi nebo tak. No. Koľko vám chodí takže? Najviac je okolo 16. Alebo taká věková kategorie. Tak bude těch juniorů. Tady jsme měli 25 juniorů a 15 flegařů. A věkové složení, že čo je taký priemer? 13, 14. No. Ty čírky já mám 13, 14. To je asi nejlepší věk asi, no. Nejlepší věk na to, že děti chtějí něco dělat. Holkám začíná do zadek, takže ty chtějí jako začít. Protože akvici, taky mě to překvapilo. Ale fakt je, že my jsme to měli, ale to zaměřený na tenhle ten. Ale většinou jsou to děti, které třeba už něco dělali, nějaký sport. A úplně to třeba nenadchlo, teď právě co přišli ty dva basketáci, jak říkala maminka, ale oni předtím hráli tenis, asi 2 měsíce, pak hráli basket měsíc a teď přišli sem a já říkám, no tak to je super, to za takovou měsíc. A ona říká, ne, to určitě ne, že tohle určitě vydrží, protože mají to úplně přístup. Jo, že jakby na ty tréninky toho basketu bylo třeba jednou nešli a nic jim nestalo. A teď prostě otravují mámu, ale ty máme takovýhle trénink, už musíme, možná tam musí odvést, jo, a tak, takže vidíme, no. Chytí je to, no. Určitě zápava celkom, ale podľa mňa dělcík, keby sa... Já si myslím, že by to volal. A teraz speciálne jednu triedu, že okolo tých 15 chlapov alebo 11, to by sa dá dělat 2 a možno dať. Přesně tak, no, to je úplně jako super pro ně, že by to mohli dělat. To je tady základek. Tu? Veľa. Žiline 10, 12. Gymnáziu 8 ročku, asi v Polení. Ale to můžeš hrát taky kolektivace, či nějakým kolektivním ještě, že jo? Jakože to je náročný, jak nám dostat ani na ten materiál, jakože ty flagy stojí, když jsou mezi vybavení jiných sportů, že tak to flag stojí, že jo? Takže jako chápu, že prosadit asi americký fotbal do školy je těžký, že jo, ale ten flag si myslím, že by se mohl chytit, takže hráli ty frisbee, že jo, tak to je... Vysiaľ celkom, Ja som to asi 2 roky dozadu prepočítoval a to vstupná investícia je 200 až 400 eur. Nakúpiť 2 alebo 3 lopty a sadu flagov. Pre tú školu. A tie ročné deti sa vlastne kde dozvedeli, že niečo takéto funguje? Ale po těch školách, když jsme chodili do toho, tak je to hodně z toho. A pak vlastně, když dáme návody, tak dáme různé letáčky na Facebooku a roznášíme letáčky po školách, nebo ty děti vlastně sami se roznášejí ty letáčky po školách. No. Teď se zvěděli takový ty velký plakáty někam na nástenky úplně neměly žádný efekt, protože ty děti na ty nástenky nekoukají už z principu ve škole asi. Facebookové události, no. Facebook ale, musí žít, no. No, Facebook je dobrý nástroj na to a pak ty letáčky přímo do ruky. Ale že prostě když dáš někomu ten letáčky přímo do ruky, tím jdete, tak se na to spíš podívají, než někde vypadají nějaký velký. Já jsem nechala teď vlastně září, oni přišli v rámci té kampaně, co jsme dělali, že jsem nechala jsem čírky a kluky vlastně mají holky v uniformách, kluky oblečený s těma letákama, dělali to asi týden v kuse a byly prostě, já jsem měla větý, kdy končí ty inkriminované ročníky na těch školách a byla vlastně trasa, kterou oni měli procházet v ty dané časy. Já celkem takovýhle věci jako dělám. Takže to procházeli a říkala jsem jim, nedávejte to prostě slepě. Vy víte, jak má ten hráč vypadat, stejně jako holky ví, jak má vypadat ta hráčka. Tak prostě ten přijď a řekni, hele, ty bys nám hodila, protože tohle. To je individuální přístup, než se někomu spát, každý prostě na to, no. A tak to i dopadlo, protože mi přišli lidi, tenkrát jsem měla 40 čírek, co mi přišlo, použitelných jich bylo 5. To byla taková jakoby velká kampaň, takže jsem řekla, že to k ničemu není. Teď mi přišlo 5 nových hráčů a 5 nových čírek a všechny jsou to lidi, kteří mají talent. Jo, takže to je prostě mnohem lepší než takovýhle. Vlastně 2 roky zpátky jsme dělali docela velký nábor, měli jsme i video, jsme se nechali setříhat za nějakých hodně peněz. Je to fakt vypadalo pěkně. No a na ten nábor přišel jeden člověk. Já jsem se byl úplně nešťastný, protože jsme investovali peněz do letáku, do plakátů, do tohohle videa, prostě. To byl asi špatný čas. Všude jsme to sdíleli prostě na Facebooku i události. Měli jsme vlastně i akci, že jo, měli jsme i kalbu, jakoby. No jasně, že vlastně byla taková jakoby kick-off party udělaná, nebo to. No. Party byla super, tam bylo skvělý, ale potom na návrh nešel nikdo. Bylo to 150 lidí přihlášených na událost, přišel jeden člověk. Já to říkám, to není možný prostě.
No a pak tohle byla ta akce, to přišel jeden člověk a asi za 2 měsíce, kdy jsme neměli žádný nábor nic, tak přišlo najednou 6 nových lidí. Steve Dobříšek. Steve Dobříšek. A já jsem na to koukal jak zjera, říkám, ty co tady děláte, prostě jako jo. Když děláme takovouhle obrovskou akci, jak jsem říkal, tak možná se přijde mi není nikdo, kdo by dělal fotbal prostě. No a pak najednou nic a přijde 6 lidí a říkám, jak se tam to dozvěděli. No, tady kamarád prostě a to je asi nejlepší, jak by to může být, když každý ten hráč, máme nevím, 20 hráčů, 25 hráčů v juniorce, když každý přivede nějakého jednoho kámoše, bude tak dlouho učit, než prostě přijde na ten trénink. To je asi to nejlepší, co může být. Jo, a to je to, co jsme se do nich teď snažili jakoby nejvíc tlačit. Že prostě vy sami si vyberte, koho v tom týmu chcete mít. A toho člověka přesvědčte a dotáhněte se ho sami. Děláte to pro sebe, ne pro nás. Protože fakt jako nějaký takovýhle masivní se nám někdy jako nějak extra toho. Hlavně toho odpadu. Jo, ta energie je vynaložená na lidi, kteří nemá názor ksichty a takový lidi vyhazují rovnou. Říkám prostě... Jako u těch let je to ještě těžší, jako, no, u těch kluků ten můj odpad takový nebejvá moc. Až potom při tom přechodu třeba do toho teklu nebo tak, to podešli 2 lidi, ale jinak to je fakt, jinak ty kluci si myslím, že vydrží, jakoby, no, ať jsou buď horší nebo lepší. Ale teď mi zrovna letos mi přišel kluk, ten má asi, já nevím, 40 kg a má asi 2 metry, fakt takový úplně, že ho tam zlámou a ten neměl nic, neměl běhat, neměl chytat a hrozně tě hrát receiver. Protože koukal na NFL, hrál nějaký hry, že jo. To je to, co jakoby na něm jediný je. Tak, a on hrozně, absolutně antitalent, co jsem snad 2 videa, jsem nedokázal nic dělat správně. Jsem mu ukázal 6krát routu, nakreslil svůj pomocí kůželů, jak měla běžet. A on i taky, abych si plběl. Takže já jsem potom vzal, tak ho chytal a tak jsme to poběžili. Prostě jo. Vlastně zpátky. No a tenhle ten kluk ale hrozně chce prostě. Hrozně chce. No a tenhle ten kluk, který prostě má akorát tu prostě vůli nebo to, tak najednou přečil ty kluky, co z začátku měli nějaký talent. Ale jsou to takový jako vajdáci, nebo prostě si myslí, že jim jde všechno samo. Tak najednou on začal být lepší než tyhle ty kluci, jo. Takže i nějaký jakoby na první pohled antitalent si myslím, že potom je docela dobrý, jako no. Protože, a hlavně na sobě začal to, že musíte šli do posilovny, jakože sám pochopil prostě, že jako s tím svým tělem musí něco dělat, aby ho to tak nebolelo. Možno to ještě lepší, lebo on si to tak v tom skorom štádiu si to uvedomí, že to je špůl jeho sa tých historií, lebo aj tak na tej vrcholu rozduchovej, akože na tej špičke musí každý cvičiť a keď máš talent, tak robíš to tak. Já si myslím, že tohle se dá potom, ten talent se dá tu pílí jakoby nahradit na této úrovni ještě asi, no. Potom asi jako na NFL se nikdy dá to dá, ale pro nás juniorky si myslím, že je to. Nemáš ještě nějaké také, že ako vyzerá nějaký trénink, že nějaké drily, alebo? Ano, nějaké drily na to. Na YouTube jsme používali na ty skánání fajů. Dobrý videa, nejsou tam teda přímo jakoby ukázky, ale je tam vždycky znázorněný na kuželech. Jo, tohle je docela úplně primitivní teda drill, máš takhle prostě nastaven na kuželech lidi a tady máš jednoho člověka, který ti chytá flagy a všichni najednou jsou jako rozdíly postupně. Ten člověk prostě musí co nejrychleji strhávat flagy, ale prostě naučí se rychle reagovat, rychle strhávat flagy. Tohle je nejlepší dělat to jakoby na začátku na zářádku. No, jsem tak, no, že zářály, aby... To je dost těch děj, ale spíš jsem se to někdy viděl. Především to bylo video, Jo, to teda asi mám. Jo, zase se nedí zdávat po 2 roce.
i třeba na jeden drill, jsem takhle na jeden flag, jsem takhle vyhýbají, ale pokaždý má 2 rukava. No vlastne platia, že ešte pravidlá ako pri treku, že dostať skvět. Jo, zostať co nejvíc skvět. Jo, a pak se to dá udělat třeba i pro ty děti jako nějaká soutěž. Takže kdo těch flagů shrne nejvíc, prostě tak já nevím, má nějakou odměnu, prostě nebo aby to pro ně bylo zábavné. Aby to nebylo prostě jenom nějaký jakoby tupě dělání nějakého drillu a to, ale udělat z toho třeba nějakou zábavu, takže potom, já nevím, jak to říkali, na leštičky se něco takového, se potom strhávají ty vohony v podstatě a kdo jich má nejvíc, tak ten vyhrává. Já si myslím, že by se nám naši 15letý chlapci vysmáli. To je pravda. Že budeme hrát. To je říkal celý. Já jsem to nikdy já jsem mě nějak nemotivovala. Jo. A baví, akože je tam nejaký prístup, že keď trénujete nejakého 17-ročného versus nejakého 13-ročného, že na neho ísť nejako ináč, že dá sa to hrať na nejakú hru, alebo tie... Jo, jako já jsem chtěl pro ty úplně mladý, my jsme teda nikdy, nebo já jsem aspoň nikdy pro ty mladý neměl, štěstí. Protože já si fakt myslím, že ten přístup musí být úplně jiný, jakoby těmhle těm, že fakt, jakoby té hry, jako zábavy tam musí být většina toho tréninku, nejenom ty drilly a to, a ani samotná hra si myslím, že pro ně není třeba někdy úplně jakoby tak zábavná, jako spíš jim vymyslet nějakou tu zábavu během toho během toho tréninku, aby ty zábavy tam měly co nejvíc. Tak u těch potom starších, co máme, já nevím, těch 13 let, tak tam si myslím, že už to má jakoby srovnaný úplně v pohodě, že baví jakoby samotná ta hra, že jako tam není třeba nějakým způsobem motivovat nebo tak. To se nechají dostrhnout i sami sebou, to Přesně znamená, tak, když tam týmu je jakoby fakt někdo 15 letý, kdo už je v vozovkách nebo myslí si, že je dospělej, tak i tyhle ty mladší se chytnou tý dospělý vlny spíš, než obrácet. No, jak se to jako nějakým způsobem teď naštěstí jakoby prolíná, že když přijde někdo novej, tak tam ještě zůstává někdo z toho předchozího ročníku, protože nejsou všichni stejně starý. Takže vlastně to bylo letos 2001, tak tam ještě asi tři kluci tam zůstali z Loňska. A když přišli někdo nový, tak my se jim snažili pomáhat, prostě, protože věděli, že potřebují spoluhráči, že jo. A budou platní, že jo, tak i navzájem nebylo. ale museli jsme to nejdřív nějak vysvětlit, aby to pochopili, že to potřebují. Já si myslím, že u těch kluků to je zase v porovnání s těma holkama. Ty holky tohle pochopí úplně snadno. S těma klukama ty to vidí jako konkurenci. Mě říkal, že si můžeme odehrát v 5, minulý rok jsme to taky odehráli. Říkám, ale vy to nebudete hrát v 5, vy to budete hrát v 10 a tyhle kluci jsou součástí vašeho týmu. Takže když se tak nezačnete chovat, tak já nechám hrát jenom je a vás ne. Jako tohle bylo těžké ještě tím, že vlastně 3 ty kluci byli na té Evropě vlastně ještě. Tady zvozuje myslí, že jsou mistři světa, že jo, byli mistrovství Evropy, reprezentanti. Navíc, že ten jeden byl se dostal do All-Star týmu celého toho výběru. A zrovna takový mistrovství přesně tak, no, takže ten je rozumreda, ten vždycky všem radí, nám to máme hrát. Takže s tím to bylo, jako s tím to samozřejmě těžší, no, ale jako, tenhle ten věk, kdy začíná si nějaká ta puberta, kdy oni si myslí, že už jsou jako dospělí a to, no, jako, ty, myslím, ale že... všechno se dá vyřešit, no. Přesně tak, no, jako... Musela jsem na ně být zlá trošku na tyhle ty 3, aby pochopili, že prostě... Minulý rok, co jsem vlastně měl ty kluky, tak když jsme jeli nějaký zápasy ven a tak jediná nějaká ta pro mě bylo, kdy budeme stavit na mekáči, a jsme stavit na mekáči a jídlo a zpívali po cestě, ale to ty samý, tak byli úplně hotoví, když přišla Míša v legínách na tréninky, takže jsem to... Nebylo úplně chytrý, to jsem přiznal. Jak rychle vyrostli, jako jo. Minulý rok zajímalo jenom jídlo prostě a nějaký pokémon, nějakýhle věci a najednou ty nejenom vždycky, říkám, no tak to jste nám rychle dospěli, ten skok je tam právě docela velký, právě mezi tím platím. A potom zase hodně špatně mě přišlo, že se tam tyhle ty nový kluci začali měl, že oni jsou stejně starý, třeba jim 14 let, ale někteří už jsou jakoby na jednu stranu dospělí a na druhé straně jsou právě kluci, kteří ještě jsou jako fakt děti, že to není jako fakt vidět, že jako mentálně jsou takový jako fakt jako děti, no. Takže potom je takový těžký, že jsme měli zrovna Kotrbeka, který by přicházel do juniorky a ten právě byl právě takovýhle dítě, takže jako na Kotrbeka sice jako dobrý, že byl vyklidněný a to, nebo vyklidněný v určitý míře, ale zase ty kluci ho úplně nebrali, jo, protože ty kluci už lítali po diskotékách a za holkama
A on měl úplně jiný takový ty dětský zájmy ještě, jako si hrál. No. Takže to je takový jako těžký zrovna to za věkový kategorii. Čím starší ty kluci jsou, tím větší jsou ty rozdíly mezi nimi. Že prostě záleží, čím vším se prošli a... To je super, dokážu představit, že bychom měli ještě potom k tomu ty 6letý, 7letý, to musí být to obrovský skok mezi nimi. A i to začleňování se navzájem, to oni se nemají v podstatě co říct, že jo, ty jedním jsou dospělí a ty druhý si hrajou, a nevím, s čím dneska si hrajou děti. To se skoro vychovávateľa zabrane. No, to je tak, no. To jsme ale i u těch 15 letých. To už je ale takový ten vychovatel z intru, ale že? Tam je to takový vychovatel ze školky, ale ty v těch to je opravdu takový ten igorní výzor. Takže já jsem byl teď překvapený, protože jsem jezdil vlastně s těma teklařema, takže ty už jsou vlastně do těch 19 let. Takže to jsem si říkal, že už jsou rozkravený a jsou puberty a tak. No ale za druhou stranu jsou už rozumí, když člověk něco řekne, tak to nějakým způsobem pochopí. Pak jsem přijel po dlouhé době na flek, že jo, za ním na zápas. Přijel na zápas, my vylezou z auta, jeden vezme zapalovač, že vezme spray a začal na posledě stříkat. A já říkám, to si vy děláte srandu, ty. Ale ten samý den jsem ještě jednou zabavila nůžu. No, tak já jsem říkal, to by nenapadlo ani ty velký, a tyhle ty děti, když tam dělají takovýhle věci, ne? No, a pak ten jeden ještě do toho dělá nějaký parkour nebo něco takového, tak jsem postavil na takový hnusný vetrový schody a z toho dělal salto dolů. Před finálovým zápasem. Já říkám, no tyjo, tak na to nemám, tyjo, tak sám už za toho nepojedu, tyjo. Protože to je opravdu jako kriminál, jako s tím mám čas. Protože já na svý roky vůbec nemusím řvát. A na ně já řvu skoro furt. Ale tak ty kluci jsou takový živější v tomhle věku asi, no. Prostě to je jako... Občas mám moje síly, no. Ale zase je na nich vidět nejvíc na nich vidět ten pokrok, jako asi, no. Fakt jako, že hrozně rychle se stávají z těch hodných malých dětí ty gázisty, tak naopak se i z nich stávají mnohem lepší jakoby hráči, no. Že se fakt jako hrozně rychle zlepšují a díky právě i tomu můžou začít z tréninky, si myslím, že můžou klidně hrát zápas, protože když dokážou pochopit ty pravidla té hry a zhruba co mají dělat, že jo, tak potom už klidně ten zápas si můžou vyzkoušet, sice ne na nějakým, že by tam byl sice nejlepší, nebo že by byl úplně tak dobrý, jako když tam dám ty jiný hráče, že jo, ale hodně to může v pohodě odehrát. No. Takže to si myslím, že by byla i výhra pro ty školy, no, že potom ty děti, že jo, potřebuješ na těch školách nějaká výhra, že potřebuješ někoho, kdo ten balon hodí, že jo. A naučit člověka házet je docela těžký, že jo, a on to nepůjde na té základce, tak se na to vykašle, že místo, aby se učil, nebo aby to pořád zkoušel, že jo, nebo ten učitel to taky nevysvětlí, že jo, protože ten člověk nebude umět házet, že jo. Takže jsme museli nějaký kurzy pro ty učitele vlastně, ale to se na to každý vykašle, no. Já na tom házení u toho takový specifický, že to aspoň ten učitel by to měl umět, no, aby prostě s nějakým způsobem zahráli, protože když neumí házet, tak se ani nezahrajou. To nevím, jak jako vyřešit, jo. No, vyřešíš to jednoduše, že jo, naučíš to učitele v červnu a on si celý léto bude házet. Dáš mu ten míč domů a on si prostě bude trénovat doma. To se nevyházet, musíš se vyházet, jinak to ne. Já jsem dělat nějaký, třeba že máme zrovna jednoho z našich trenérů, taky učitel, a jezdí na nějaký různý školení učitelský a tak, jako, takže se znám hromadu tělocvikářem a znají. Já jsem říkal, ale tak pojď, prostě uděláme turnaj mezi nima. Ať přijedou prostě, my dáme turnaj, my se zahrajou, dají se do toho nějaký pivo nebo prostě něco, děláme nějaký grilovačku. No, to tomu pořád rozebrání, tak já jsem si, že tohle by byla cesta, prostě jaký ten sport jako nějakým způsobem přiblížit, kdyby si zahráli nějaký ten turnaj, jakoby proti sobě třeba, a sami by pochopili, že to není tak špatný sport, jako oni si myslí, protože některý říkají, no, mám nějaký blbý americký, prostě, že to je prostě ten přístup je prostě od začátku špatný. A teď si dám učitelky 50 let, 50 no, letý učitelky, když se snažím dostat třídy do školu. No, to je šance. To je ještě dobrý, jako když to jako odmítají, tak je to dobrý. Ale potom tam chodí i holky, že jo, co chodí jináčí, tak jim tělocvikářka řekne... No co nedělá žádný sport. Že nedělají sport, že to není sport, že jo. Že se na to má vykašlat, že to není žádný sport, jo. Takže to je jako taky super, jako myslím. Už jsem byla pár právě škola. Kdyby aspoň byli pasivně to dělali, ale naopak ty děti odrazují od toho, jo. Obecně, jak může učitelka tělocviku odrazovat dítě od sportu? No, taky kolik jak ty jdeš tady do peču, tak to vlastně dělá. Takže my jsme s tím mladým docela bojovali, no, mezi těma tělocvikářema těžko jakoby říct, no. Já znám asi 2, takže na ty naštěstí oba 2 jsou
nějakým způsobem k tomu nakloněný, ale takhle jsme ho pocházeli ty školy, tak i ty učitelé vlastně, co jsme jim vlastně pomohli tý hodině, protože oni tu hodinu měli volno, tak místo toho, aby jakoby se zajímali o to, co to je, nebo tak, takže šli na kafe, nebo na cigár, nebo tak. Nebo mi třeba zakazovali, že určitý typ stretchingů s nima nemám dělat. Jo. Vy mi budete to vysvětlovat. Takže většina těch dětí, které přijdou, nemějí ani kotrmelec. A ona mi bude říkat, že já jenom takhle jako protahovat. To už jsem zdál jako z kotrmelce, to jako fakt. No ty to zdát můžeš, já ne. Já nepotřebuji. Já vím, no. Ale u nás jako je to těžký, no. Ani jak běhat, jako tyhle lidi, kdo se neumějí, jakože ono, to je... Mně přijde kluk, který vypadá jako super atlet, prostě má na to super postavu a pak se rozběhne a říká vám ty, jo. Takovýhle základy, ale díky tomu šleku si myslím, že tyhle základy aspoň se nám přijde. Aspoň to běhání, že jo, nějakou městskou abecinu, že za začátku a takhle ty věci. Že to je jakoby cesta nějak si připravovat ty děti pro tu juniorku, no, a pro ten tekl potom. Ale to je zase potom, už si říkáš, potom v té 15 si říkáš, že by si už chtěl, aby ti přišli ty lidi z té 11, kteří se budou umět třeba, že jo. A že pak si to sami řekne trenér 11 a už musím udělat 6 a bylo by to super, ale nemáš na to ty lidi, no. Protože já si myslím, že ty děti by na to byly, no, ale ty lidi, co by to chtěli dělat, nebo to, tak ty bohužel u nás nejsou. Ale všude jde, nebo aspoň v Německu, Rakousku, tam to všude funguje, no. Ale tam jsou v tom sportu asi někdy tady, když se podívá, co mají za zázemí, že jo, v Německu a v Rakousku, tak teď. Když mi to nedávno, včera především mi přišel nějaký mail od Vikings, že mají nějaký tréninkový centrum obrovský, že jo, a nabízejí to jako na to. Já jsem říkal, když jsem to viděl, že musí jak se tam to jsem to zase viděl, ty kuzovky a že čo má to tréninkové centrum, že tam je 7 dní v týždni, každou hodinu nejaký trénink. Že áno, najte a neviem čo, Dčko, Ačko, ženy, všetko, že to točia, že tá organizácia má, ja neviem presne počet, ale že niekoľko desiatok zamestnancov a akadémia. Že majú vlastného stojníkov, že ich vlastne to je času. Na tom rok maximálně. Určitě na to zázemí, já nevím, třeba u vás tady, ale my nemáme nikdo v Čechách, nemá svůj vlastní stadion. Jako ani takový ten jako Trnava. Máme ničo. Ani takový ten vesnický, co má každý sokr, tak máme na vesnici svoje vlastní nějaký zázemí, svoje vlastní hřiště. Tak my se pořád někomu musíme dopošlat, aby nás někam jako pustil na ten zápas, na ten trénink, že jo. Vyhnali sokeristov do štadionu. Jo, no tak to je dobrý, jo. Lebo tam to nechodil na ten zápas, tam prišiel bez 500 ľudí, no. Proste správca mal peniaze z toho. Jo, no tak to je dobrý, no. Plakal, keď košel se zrovna. Ale to bolo tiež akože mimo. To bolo ničo, ako Jediný, kdo má vlastné ihrisko na Slovensku, je Trnava. No. Ale a to sa ešte možno budú budúci rok sťahovať. Na Slaviu, tam, kde bolo finále. Takže tohle naposledy, když jsme tam byli díry. Pokotník. Díra na hřišti. Tak ako sa o to starajú, tak majú. To je všetko. Lebo oni za to neplatia. Jediné, za čo platia, je voda na polievanie. A energie za telocvičňu. Inak aj telocvičňu majú z Afriky. Alebo za nejakú symbolickú sumu. Plus energie, no. No, tady máme tréninky a trénujeme vlastně na tom, že jo, na Mariela vlastně, která je prvoligový fotbal, že jo, nás a tam, taky tam schodí skoro stejně lidi jako na nás, ale jo, a přesto... A jsou ještě první ne, ještě ne, no, ten nezastupí nikdy, protože tam mají stávku, že jo, a nezastupí tam nikdy, že jo, takže... Přestože minulý rok jim chvíl bod po sestupu a poslední zápas hráli proti Jablonci, tak se nějak si domluvili a tu remízu tam uhráli. Jsem myslel, že to pozorate, když jsem viděl, že ten zápas skončil 0-0 a byla jedna jediná třeba na bráně. Takže to je jako... Jo, to je super sport, jako pak se na to má klidně někdo dívat. No, tak pak se diví na video lidi na tom stadionu. A schodí tam, no, takový ty fanoušci, co tam pí pivo a jí spárky a řvát na rozhodčí. Áno, to je pak Jo, přesně, no, nebaví ani tak ten fotbal, jako spíš to žmát na těch řeč. Tady jsou podobně nějaký akce vysvětlený, to je docela dobrý tohleto.
Ale tady si tohle dáte na YouTube, tak já vám pošlu ty odkazy, na to vám všechno nějak jako se smírujem ty odkazy a to. Tady. Jdeme takový super. Že je to vlastně podobné drillům. Jo, je to hodně podobné, tyhle ty drilly. Že prostě začíná se vlastně přímo na hlavu, on tam dělá nějaké pohyby a pak vlastně samozřejmě i uhlování, nějaký open pivotek, ale se dělá tyhle věci. No, to jsou vlastně i drilly na to, že toho hráče vlastně v podstatě taky i vytláčíš jakoby ze hřiště. Ne jakoby tělem, ale svým pohybem tě prostě ho donutíš jakoby vyběhnout. Že to nejde přesně jenom po ten flag, ale i o to, abys mu že si vlastně pomáháš soustředit. Jak už tam řeknu. A pak je ještě jeden super drill na tohleto právě, že máš vlastně postavený obránce, postavený útočníky. Ten útočník ten obránce začíná těch couvá, musí uběhnout kůžel a odsaď vlastně bíhá ten receiver, to je vlastně nějaký in a Kotrek mu hází balón. On chytí balón, ten obránce po něm musí stát ten flag, že tam má vlastně tu chvilku na to zareagování, chycený balónu a pak se snaží vlastně nějakým způsobem zbytočit a ten obránce ho chytit. To všechno pošlu asi to mám na tohle, ty odkazy, které asi lepší. A jinak tyhle drillů na ten je fakt jakoby hrozně moc na to strhávání těch bodů, protože to je fakt jako jedna z nejdůležitějších činností těch obránců. Ale je to i těžší, protože teď jsme hráli tohle po dlouhé době zkoušeli chytat flagy, je to fakt hrozně těžký. Jako. To nedělá na to, že jsou rychlí a umějí se kroutit trošku aspoň, tak je to opravdu těžký. Tak co ještě by vás tak jako mohlo? Asi nebudem točne natahovat, keď neviem, či ešte plánoval niečo. Tam začali okapanej. Máme to mali tak kontakt na seba. Dobře. Ještě podívat na nějaký ten kemp, tak Nějaké také turnaje otvorené, nevím, že jsme tam došli s týmom, povedzme. Hele, možná nebylo nebylo špatný. My máme teda teď, už můžeme dělat turnaj, my jsme chtěli dělat vánoční